Dobrý den, přátelé. Je úterý 18. července a je před námi hodina s názvem Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak nestrácejme čas a pojďme na to. Dnes začneme Infobrixem. V něm Ahmed Adel, káhirský výzkumník v oblasti geopolitiky a politické ekonomie, píše Stoltenberg přiznal, že NATO začalo připravovat Ukrajinu na válku s Ruskem od roku 2014. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg přiznal, že aliance připravovala Ukrajinu na válku s Ruskem již od roku 2014. Francouzský minister obrany Sebastian Lecourne zároveň 12. července oznámil, že francouzská armáda již vycvičila 5200 ukrajinských vojáků a do konce roku plánuje vycvičit celkem 7 tisíc vojáků. Podpora Francie Ukrajině neslábne. Francie již vycvičila téměř 5200 ukrajinských vojáků, z toho 1600 v Polsku. Do konce roku jich bude téměř 7 000. uvedl lekornu na Twitteru. Podle Lekorna se ukrajinští vojáci učí obsluhovat francouzskou vojenskou techniku, která jim byla předána, a cvičí moderní bojovou taktiku, například formování praporů, které mohou manévrovat jako soudržná taktická jednotka. Britská vláda mezi tím oznámila, že za posledních šest měsíců bylo v zemi vycvičeno více než 19 000 ukrajinských vojáků a že Ukrajina může očekávat další materiální podporu. V uplynulých šesti měsících Spojené království rovněž rozšířilo svůj program vojenského výcviku pro ukrajinské rekruty. V rámci tohoto programu bylo dosud vycvičeno více než 19 000 vojáků, ale to z létě bude ve Spojeném království zahájen výcvik ukrajinských pilotů, uvedla britská vláda ve svém prohlášení. Velká Británie prostřednictvím NATO rovněž plánuje zřídit zdravotnické rehabilitační středisko na podporu zotavení a návratu vojáků do obraných liní Ukrajiny po zranění v boji. Britský premiér oznámil novou významnou trenči podpory pro Ukrajinu, včetně tisíců dodatečných nábojů členče 2. Více než 70 bojových a logistických vozidel a balíčků podpory ve výši 50 milionů liber na opravy vybavení. Přestože tato oznámení jsou nedávným odhalením, výcvik ukrajinské armády ze strany NATO není novinkou. Stoltenberg uvedl, že Aliance začala podporovat ukrajinskou armádu již dlouho před začátkem války. Následující článek z Global Research byl poprvé publikován 24. srpna loňského roku, léč platnost má stále. Tak tedy vymyšlená potravinová chudoba, která zajistí pokračující nadvládu USA od Kolina Tondhutera. V březnu 2022 varoval generální tajemník OSN Antonio Guterres před hurikánem hladu a zhroucením globálního potravinového systému v důsledku krize na Ukrajině. Guterres řekl, že ceny potravin, pohoných hmot a hnojí v raketově rostou s narušováním dodavatelských řetězců a dodal, že to nejhůře zasahuje ty nejchudší a zasevá semena politické nestability a nepokojů po celém světě. Podle Mezinárodního panelu expertů na udržitelné potravinové systémy je v současnosti dostatek potravin a nehrozí globální nedostatek potravin. Vidíme nadbytek jídla, ale raketově rostoucí ceny. Problémem není nedostatek potravin, ale spekulace s potravinovými komoditami a manipulace s neodmyslitelně chybným globálním potravinovým systémem. Který slouží zájmům korporátních obchodníků v agrobiznisu a dodavatelů vstupů na úkor pocech lidí a skutečné potravinové bezpečnosti. Válka na Ukrajině je geopolitický, obchodní a energetický konflikt. Z velké části jde o to, že USA se zapojují do zástupné války proti Rusku a Evropě tím, že se pokoušejí oddělit Evropu od Ruska. A uvalují na Rusko sankce, aby Evropu poškodili a učinili ještě více závislou na USA. Ekonom profesor Michael Hudson nedávno prohlásil, že válka je nakonec proti Evropě a Německu. Účelem sankcí je zabránit Evropě a dalším spojencům ve zvyšování jejich obchodu a investic s Ruskem a Čínou. Neoliberální politika od 80. let 20. století vyprázdnila americkou ekonomiku. Vzhledem k tomu, že jejich produktivní základna je vážně oslabena, jediným způsobem, jak si USA chce udržet hegemonii, je podkopat Čínu a Rusko a oslabit Evropu. Hudson říká, že před rokem se Biden a američtí neokoni pokusili zablokovat Nord Stream 2. A veškerý energetický obchod s Ruskem, aby si ho USA mohli monopolizovat. Navzdory současnému prosazování zelené agendy se USA stále spoléhají na energii založenou na fosilních palivech, aby promítli svou sílu do zahraničí. I když se Rusko a Čína vzdalují dolaru, kontrola a oceňování ropy a plynu a výsledného dluhu v dolarech zůstává klíčem k pokusům USA udržet si hegemonii. USA předem věděli, jak dopadnou sankce na Rusko, posloužili by k rozdělení světa na dva bloky a podnítili novou studenou válku s USA a Evropou na jedné straně, přičemž Čína a Rusko jsou dvě hlavní země na straně druhé. Američtí politici věděli, že Evropa bude spustošena vyššími cenami energií a potravin a země dovážející potraviny na globálním jihu utrpí kvůli rostoucím nákladům. Není to poprvé, co USA připravili velkou krizi, aby si udrželi globální hegemonii a prudký nárůst cen klíčových komodit, který účinně chytil země do závislosti a dluhu. V roce 2009 Andrew Gavin Marshall popsal, jak v roce 1973, nedlouho poté, co opustil zlatý standard, byl Henry Kissinger nedílnou součástí manipulace událostí na Blízkém východě arabsko-izraelská válka a energetická krize. To posloužilo k pokračování globální hegemonie USA, které sami prakticky zbankrotovali kvůli válce ve Větnamu a byly ohroženy ekonomickým zestupem Německa a Japonska. Kissinger pomohl zajistit obrovský nárůst cen ropy OPEC a tím i dostatečné zisky pro angloamerické ropné společnosti, které se příliš zadlužily v ropě v Severním moři. Upevnil také petrodolarový systém se Saudy a následně postavil africké národy, které se vydali na cestu industrializace založené na ropě, na běžícím pásu závislosti a dluhu kvůli prudkému nárůstu cen ropy. Všeobecně se má za to, že politika vysoké ceny ropy měla za cíl poškodit Evropu, Japonsko a rozvojový svět. Dnes USA opět vedou válku s obrovskými částmi lidstva. Jejich zbídačení má zajistit, aby zůstali závislí na USA a finančních institucích, které využívají k vytváření závislosti a zadlužení, Světové bance a Mezinárodnímu měnovému fondu. Stovky milionů zažijí a prožívají chudobu a hlad kvůli politice USA. Tito lidé, Ti, o které se USA a Pfizer a Spol údajně tolik starali, jsou ve velké geopolitické hře považováni s opovržením a vedlejšími škodami. Na rozdíl od toho, co se mnozí domnívají, USA nepřepočítali výsledek sankcí uvalených na Rusko. Michal Hudson poznamenává, že ceny energií rostou, z čeho těží americké ropné společnosti a americká platební bilance jako na vývozce energie. Sankcemi proti Rusku je navíc cílem omezit ruský vývoz pšenice a plynu používaného k výrobě hnojiv a zvýšit tak ceny zemědělských komodit. To bude také přínosem pro USA jako zemědělského vývozce. Tímto způsobem se USA snaží udržet nadládu nad ostatními zeměmi. Současné politiky jsou navrženy tak, aby vyvolali potravinovou a dluhovou krizi zejména pro chudší národy. USA mohou tuto dluhovou krizi využít k tomu, aby přinutili země, aby pokračovali v privatizaci a prodeji svých veřejných aktiv, aby spláceli dluhy a zaplatili za vyšší dovoz ropy a potravin. Tato imperialistická strategie přichází na pozadí půjček pomoci COVID, které sloužily podobnému účelu. V roce 2021 Kontrola Oxfam ohledně půjček Mezinárodního měnového fondu COVID-19 ukázala, že 33 afrických zemí bylo povzbuzeno k provádění úsporných politik. Nejchučší země světa mají v roce 2022 zaplatit dluhy ve výši 43 miliard dolarů, které by jinak mohly pokrýt náklady na jejich dovoz potravin. Oxfam a Development Financial International také odhadly, že 43 z 55 členských států Africké unie čelí v příštích pěti letech škrtům ve veřejných výdajích v celkové výši 183 miliard dolarů. Uzavření světové ekonomiky v březnu 2020, zvané uzamknutí, Posloužil ke spuštění bezprecedentního procesu globálního zadlužování. Podmínky znamenají, že národní vlády budou muset kapitulovat před požadavky západních finančních institucí. Tyto dluhy jsou z velké části denominované v dolarech, což pomáhá posílit americký dolar a pákový efekt USA vůči zemím. USA vytvářejí nový světový řád a potřebují zajistit, aby velká část globálního jihu zůstala na jejich oběžné dráze vlivu, spíše než aby skončila v ruském a zejména čínském táboře a jeho iniciativě pásové cesty za ekonomickou prosperitu. post -COVID. O tom ve skutečnosti je válka na Ukrajině, sankce vůči Rusku a umělá potravinová a energetická krize. V roce 2014 Michael Haxen prohlásil, že USA dokázali ovládnout většinu globálního jihu díky zemědělství a kontrole dodávek potravin. Geopolitická úvěrová strategie Světové banky proměnila země v oblasti s potravinovým deficitem tím, že je přesvědčila, aby pěstovali tržní plodiny, plantážní exportní plodiny, aby se nekrmily vlastními potravinářskými plodinami. Ropný sektor a agrobiznis byly spojeny jako součást geopolitické strategie USA. Dominantní představa o potravinové bezpečnosti, kterou prosazují globální hráči v agrobiznisu, jako je Cargill, Archer Daniel Midland, Bungee a Louis Dreyfus, a kterou podporuje Světová banka, je založena na schopnosti lidí a národů nakupovat potraviny, Nemá to nic společného se soběstačností a vše souvisí s globálními trhy a dodavatelskými řetězci ovládanými obřími hráči agrobiznisu. Spolu s ROPou byla kontrola globálního zemědělství po mnoho desetiletí základním pilířem geopolitické strategie USA. Zelená revoluce byla vyvezena díky zájmům bohatým na ropu a chučí země přijali agrokapitálový model zemědělství závislý na chemikálích a ropě, který vyžadoval půjčky na vstupy a související rozvoj infrastruktury. Znamenalo to uvěznění národů do globalizovaného potravinového systému, který se spoléhá na monokulturu exportních komodit, aby vydělal devizi spojené se splácením dluhu v dolarech a směrnicemi Světové banky a Mezinárodního měnového fondu o strukturálním přizpůsobení. To, co jsme viděli, byla transformace mnoha zemí z potravinové soběstačnosti na oblasti s potravinovým deficitem. A také jsme byli svědky toho, že se země umistují na běžecké pásy v oblasti rostlinné produkce. Potřeba cizí měny, tedy amerických dolarů, na nákup propy a potravin zakotuje potřebu zvýšit produkci tržních plodin pro export. Dohoda Světové obchodní organizace o zemědělství stanovila obchodní režim nezbytný pro tento typ podnikové závislosti, která se maskuje jako globální potravinová bezpečnost. To je vše vysvětleno ve zprávě na International z července 2022. Zasévání hladu, sklízení zisků, potravinová krize podle návrhu, která uvádí, že zákony o mezinárodním obchodu a liberalizace obchodu prospěly velkému agrobiznisu a nadále přitahují provádění zelené revoluce. Zpráva uvádí, že americká lobby a obchodní jednání vedl bývalý generální ředitel Cargill Investors Service a výkonný ředitel Goldman Sachs Dan Amstutz, který byl v roce 1988 Ronaldem Reaganem jmenován hlavním vyjednavačem uruguayského kola GATT. To pomohlo zakotvit zájmy amerického agrobiznisu do nových pravidel, kterými se bude řídit globální obchod s komoditami, a následné vlny expanze průmyslového zemědělství. Světová obchodní organizace o zemědělství odstranila ochranu zemědělců před globálními tržními cenami a výkyvy. Zároveň byly uděleny výjimky pro USA a EU, aby nadále dotovali své zemědělství ve prospěch velkého agrobiznisu. Navdánia poznamenává, s odstraněním státních celních ochran a dotací zůstali drobní zemědělci bez prostředků. Výsledkem byl nepoměr v tom, co zemědělci vydělávají za to, co produkují, a v tom, co platí spotřebitelé, přičem zemědělci vydělávají méně a spotřebitelé platí více, protože prostředníci v agrobiznisu ubírají v největší škrty. Potravinová bezpečnost vedla k odstranění potravinové suverenity a potravinové soběstačnosti v zájmu integrace globálního trhu a moci společností. Abychom to viděli v akci, nemusíme hledat nic jiného než Indii. Nyní zrušená nedávná zemědělská legislativa v Indii měla za cíl poskytnout zemi šokovou terapii neoliberalismu, kterou zažili jiné země. Liberalizující legislativa byla z části zaměřena na prospěch amerických agrobiznisů a uvěznění Indie do potravinové nejistoty tím, že zemi přiměla vymítit své zásoby potravin, tak důležité pro národní potravinovou bezpečnost, a poté se ucházet o potraviny na nestálém globálním trhu. Indické vládě v následování této cesty zabránil pouze masivní, rok trvající protest farmářů, ke kterému došlo. Současnou krizi přiživují i spekulace. Navdánia se odvolává na vyšetřování Lighthouse Reports a The Wire, které má ukázat, jak spekulace investičních firm, bank a hedžových fondů se zemědělskými komoditami těží z rostoucích cen potravin. Budoucí ceny komody již nejsou spojeny se skutečnou nabídkou a poptávkou na trhu, ale jsou založeny čistě na spekulacích. Archer Daniel Midlands, Bunch, Cargill a Louis Dreyfus a investiční fondy jako BlackRock a Vanguard pokračují v obrovských finančních vraždách, což má za následek, že se cena chleba v některých chudších zemích téměř zdvojnásobí. Cynickým řešením, které prosazuje globální agrobiznis na současnou potravinou krizi, je naléhat na zemědělce, aby produkovali více a hledali lepší výnosy, jako by krize byla krizí nedostatečné produkce. Znamená to více chemických vstupů, více technik genetického inženýrství a podobně, čím se více zemědělců zadlužuje a je uvězněno v závislosti. Je to stejná stará průmyslová lež, že svět bude hladovět bez jejich produktů a potřebuje jich více. Realita je taková, že svět čelí hladu a rostoucím cenám potravin kvůli systému, který zavedl velký agrobiznis. A je to ten samý starý příběh vytlačování nových technologií při hledání problému a pak použití krizí jako ospravedlnění jejich zavedení, přičemž se ignorují základní důvody takových krizí. Navdania uvádí, že možné řešení současné situace na základě principů agroekologie, krátkých zásobovacích linek a potravinové suverenity a ekonomické demokracie, politik, které byly v průběhu let obšírně popsány v mnoha článcích a oficiálních zprávách. Pokud jde o boj proti náporu na životní úroveň obyčejných lidí, podpora se schromažďuje mezi dělnickým hnutím v místech, jako je Spojené království. Předseda železničních odborů Mike Lynch vyzývá k hnutí dělnické třídy založeném na solidaritě a třídním vědomí, aby se bránilo miliardářské třídě, která si je jasně vědoma svých vlastních třídních zájmů. Příliš dlouho v uvozovkách třída chyběla v hlavním politickém diskurzu. Pouze prostřednictvím organizovaného jednotného protestu budou mít obyčejní lidé šanci na významný dopad proti novému světovému řádu tyranského autoritářství a zničujícím útokům na práva živobytí a životní úroveň obyčejných lidí, kterých jsme svědky. Teď tu mám něco z dílny Reuters potažmo ČTK. Z přístavu v jeho ukrajinské odě se včera před vypešením tzv. černomořské obilné dohody vyplula poslední loď naložená ukrajinskými zemědělskými produkty. Uvedla to agentura Reuters, která se odvolává na web o pohybu lodí MarineTraffic.com a svědky na místě. Ujednání umožňuje vývoz obilí a dalších produktů z černomorských přístavů na Ukrajině, které jsou pod ruskou blokádou. Pokud Moskva neschválí prodloužení dohody, její platnost vyprší v pondělí. Dohodu s prostředkovanou OSN a Tureckem Rusko a Ukrajina podepsali loni v červenci. Šlo o reakci na ruskou invazi na Ukrajinu, která v obou zemích zastavila vývoz zemědělské produkce po moři. Platnost ujednání byla tehdy 120 dní a oběma stranám se jej podařilo několikrát prodloužit, naposledy v polovině května. Turecká loď TQ Samsung vyplula z Oděsi včera kolem 8 hodiny místního času a před 19. plula podél rumunského pobřeží. Namíře do Nizozemska, kam veze 15 300 tun řepky a 23 500 tun kukuřice uvedl ruskojazyčný server BBC. Plavidlo bylo poslední, které 28. června obdrželo povolení od společného koordinačního centra v Istanbulu a proplulo bosporskou úžinou směrem k Oděse. Rusko od té doby jiným lodím neudělilo souhlas registrací k tomu, aby mohli vyvážet ukrajinské potraviny. Ačkoliv dohoda podepsaná Moskou a Kyjevem vyprší už v pondělí, Kreml se stále nevyjádřil k tomu, zda ji prodlouží. Ruští představitelé, včetně prezidenta Vladimíra Putina, v posledních dnech opakovaně uvedli, že nebyly splněny všechny podmínky, které si Rusko klade. Moskva chce zejména odstranit překážky bránící vývozu ruských potravin a hnojiv. Neprodloužením dohody Rusko vyhrožuje pravidelně, jak ale na začátku července poznamenal britský list Financial Times, tentokrát výhrušky působí vážněji než kdy dříve. K prodloužení dohody, která je podle BBC významná pro stabilitu světového trhu s potravinami, Moskvu opakovaně vyzval Turecko i OSN. Tak já jen dodám: To by nebyly Reuters a ČTK. Rusko vyhrožuje. To jako vážně? Já si vždycky myslel, že dohoda je o něčem, přičemž podmínky té dohody se plní obou straně. Jenže jak tak na to koukám, tak v dnešní demokratůrické společnosti je to jinak. V tomto konkrétním případě musí Rusko podmínky dohody plnit a kolektivní západ na ně může zvysoka kálet. Z fyziky znám třetí Newtonův zákon, zákon akce a reakce. A pak je tu ještě druhý pohybový zákon, podle kterého uděluje síla tělesu zrychlení. A je to jasné. Tak co se ti hňupové diví? A nyní nám Epoch Times umožní nahlédnout do Velké Británie. Banky odmítají služby politicky nekorektním klientům. Zasažení jsou politici, neziskovky i celá odvětví. Politici, neziskovky a dokonce celá odvětví ve Velké Británii v posledních měsících zjišťují, že nejsou pro banky žádanými klienty. Finanční ústavy jim ruší účty, odmítají otevřít nové, nebo je finančně znevýhodňují při poskytování úvěrů. Náměstek ministra obrany pro vyzbrojování James Cartridge obvinil banky, že kvůli ESG pravidlům odmítají poskytovat služby firmám v obraném průmyslu. Velké i malé firmy ve zbrojním průmyslu se mi svěřily, že je ESG pravidla oslabují od toho, že musí čelit dražším financím až po to, že jsou jim odmítány základní bankovní možnosti, napsal náměstek britské reakci Epoch Times. Jeho ministerstvo zahájilo v této věci vyšetřování, aby zjistilo, jaký dopad má tato bankovní politika na obranný průmysl země. ESG označuje environmentální, sociální a správní skóre společnosti. Jde o nefinanční hodnocení subjektů na základě toho, jak přistupují k tématům jako snižování uhlíkové stopy, boj proti nerovnoprávnosti, investiční strategie a další. Finanční instituce používají ESG skóre při vyhodnocování svých investic či poskytování úvěrů. Představitelé průmyslu v posledních několika letech uvádějí, že obraný průmysl jakoby nahradil tabákový průmysl jako hříšné akcie, kterým se investoři a pojišťovny vyhýbají. Andrew Greenburg v generální ředitel Združení výrobců Make United Kingdom Defense řekl deníku Epoch Times, že organizace zaznamenala problémy přímo u zhruba 400 členů, včetně odepření bankovních účtů, půjček, hypoték a dalších služeb. ADS, obchodní združení firm podnikajících v leteckém, bezpečnostním, obraném a kosmickém průmyslu, sdělilo denníku Telegraph, že jeho malí a střední členové čelí bezprecedentním překážkám při získávání finančních zdrojů. Důvodem je podle svazu příliš horlivý výklad rizik ze strany bank. Jaký je přesný důvod ostrakizování zbrojního průmyslu, pan Kinnburg neví. Žádná z velkých bank veřejně neřekne, že nepodporuje obraný průmysl, ale realita v terénu je taková, že to dost často dělají, prohlásil. Politicky nekorektní neziskovky. Zdá se, že banky se vyhýbají i další skupině klientů, kteří by mohli narušit její ESG score. Propagace diverzity a inkluzivity, zejména pokud jde o LGBT, je dalším z témat prosazovaných v rámci ESG. Kate Jordan, zakladatel a předseda rodičovského združení Our Duty který kritizuje transgenderovou ideologii, sdělil Epoch Times, že mu manažer Metrobank, sedmé největší banky ve Velké Británii, telefonicky oznámil, že to, co v jeho skupina věří, je v rozporu s kulturou banky. Jeho združení má přes 2000 členů, rodičů, kteří odmítají genderovou ideologii a tvrdí, že velké množství dětí, které se považují za transgenderové, by pokud by se vyhnuli tranzisy, to je změně pohlaví, ze svých pocitů dysforie, úzkosti a deprese vyrostlo. Jordan našemu denníku sdělil a prozradil, že jeho združení má problémy otevřít si účet i u dalších finančních institucí. Bohužel se zdá, že všichni hlavní aktéři byli ideologicky uchváceni Stonewellem. Stonewell je přední britská charitativní organizace zabývající se právě LGBT plus osob, přičemž v posledních letech se soustředí zejména na práva trans lidí. Její kritici jí vytýkají lukrativní firmní programy diverzity, kontroverzní poradenství organizacím a údajný vliv na veřejnou politiku. Metrobank je členem programu Stonewell Champions – Myšlenka Stonewellu spočívá v tom, že existuje jediná pravda a tou je pravda ideologie genderové identity, což je přesně to, proti čemu bojujeme, vysvětluje Jordan. Metrobank popírá, že by rozhodnutí týkající se účtů byla založena na osobním nebo politickém přesvědčení. Její mluvčí nám mailem zaslala toto vyjádření. Jakékoliv rozhodnutí o zamítnutí otevřít účet se zakládá na různých důvodech, jako jsou obchodní, právní a regulační faktory, včetně praní špinavých peněz, a není založeno na osobním nebo politickém přesvědčení jednotlivce nebo organizace. Mluvčí také dodala, že nemůže komentovat jednotlivé účty. Banka Barclays zaplatila v červnu kompenzaci přes 20 tisíc liber, což je asi 555 tisíc korun. Křesťanské organizaci Core Issues Trust poté, co ji organizace zažalovala u soudu za zrušení účtu na nátlak LGBT skupin. Rovněž v červnu zrušila stavební spořitelna Yorkshire Building Society bankovní účet anglikánskému faráři, který ji poslal stížnost, že během měsíce Pride protlačuje transgenderovou ideologii. Čtyři dny na to dostal farář dopis, v němž bylo uvedeno, že mu ruší účet, který u nich měl 17 let s odůvodněním, že instituce uplatňuje nulovou toleranci diskriminace a že jeho zpětná vazba není tolerovatelná. Terčem i politici Bankovní represálie se nevyhýbají ani známým politikům bývalému vůdci strany Brexit Party, Nigelu Farážovi, známému svými pravicovými názory, oznámila začátkem července jeho finanční instituce Coutts, která spravuje účty zámožných klientů, že už o něj jako o zákazníka nestojí. Prestižní banka dokonce vyzradila státní televizi BBC, že důvodem je fakt, že částka na jeho běžném účtu poklesla pod 1 milion liber, a spodní limit pro provozování účtu je 1 milion. Po mediálním poprasku se Farážovi, který u banky setrval 40 let, ozvalo několik lidí, kteří rovněž disponují účtem u Kouc, aniž by na něm měli požadovanou částku. Následně po Farážovi se ozvala i bývalá europoslankyně za Brexit Party Christina Jordan, která tvrdí, že ji její banka po 30 letech odkopla. Několik členů sněmovny lordů se rovněž ozvalo se stížnostmi, že jejich děti mají problémy při otevírání účtů kvůli postavení svých rodičů nebo jsou podrobovány podrobnému zkoumání jejich financí. Lord Forsyth například uvedl, že on i jeho dcera mají účty u Coutts, ale že jeho dceru vyzvali, aby si účet převedla jinam. Manažer v bance jeho dceři údajně řekl – bylo by možné přesunout se do jiné banky, protože starat se o vás je děsně otravné kvůli tomu, že váš táta je politicky exponovaná osoba. Také Faráš uvedl, že nálepka politicky exponované osoby je podle něj jedním z důvodů, proč mu jeho banka účet zrušila. Politicky exponované osoby musí být podle zákona iniciovaného ještě Evropskou unii podrobovány přísnějším prověrkám, kvůli možnému riziku praní špinavých peněz. Faráž a jiní proto vyzývají ke změně zákonů. Ekonomický tajemník ministerstva financí Andrew Griffith již vyzval úřad pro finanční dohled, aby se bezprostředně zabýval vyšetřováním, zda banky odepírají klientům své služby kvůli jejich politickým názorům. Mluvčí ministerstva financí uvedl, bylo by opravdu znepokojující, kdyby byly finanční služby odepíjány těm, kteří uplatňují právo na zákonem danou svobodu projevu. Prominentní politik vládnoucí konzervativní strany Sir Jakob Resmorč, který je sám zastáncem odchodu z EU, již avizoval, že se pokusí změnit zákon o digitálních trzích, které právě prochází parlamentem tak, aby banky nemohly osobám zavíjat účty kvůli tomu, že jsou politicky exponovanými osobami. Je v pořádku, když banky blokují účty jednotlivců. Problém je, že to dělají v příliš mnoha případech. Na individuální bázi to může být opodstatněné, jenže se to děje opakovaně a pak to vypadá, že banky mají nějakou agendu. Vyslovil se politik pro deník Telegraf. Jenom dodám, že je to tak udivuje. Vždyť na programu je sebrat všem lidem všechno a začnou digitálními penězi a nehoráznými daněmi, proti nímž je odmítnutí otevření si účtu u banky naprostou brnkačkou. A nyní je na řadě Bart a Oliver J. Lane. Globální zákon o rouhání. OSN přijímá rezoluci o globálním zákazu zneuctění Koránu. Ve skutečnosti má již podobný zákon většina zemí, a to nejen muslimských. Platí i v mnoha evropských zemích u nás od roku 2018 v rámci zákona o předsudečné nenávisti, takže dosud bylo jen poměrně málo zemí, kde je zneuctění Koránu beztrestné. Zajímavé je, že totéž se nevztahuje například na Bibli, jejíž ničení či pálení je trestné jen málo kde. Také rezoluce přijatá OSN se soustředňuje výhradně na Korán. Paradox je, že tuto rezoluci prosazovali především ty muslimské země, v nich jsou nemuslimové dlouhodobě utlačováni, vybíjeni a násilně konvertováni, což ovšem OSN nijak nezajímá. Organizace Spojených národů odhlasovala přijetí rezoluce opálení Koránu na naléhavé schůzce svolané Pákistánem, klíčovým propagátorem globálních zákonů o rouhání. Pakistán je na druhou stranou zemí, kde nemuslimové nemají takřka žádná práva. Roky dochází k únosům a násilným konverzím nemuslimek a zabavování majetku nemuslimů. Vysoký komisař OSN pro lidská práva Volker Tyrk vyzval k omezení svobody slova a projevu a kritizoval obchodníky s chaosem a provokatéry. Tyto poznámky přišly během dvoudenního zasedání o boji proti náboženské nenávisti, představující podněcování k diskriminaci, nepřátelství nebo násilí. Ve skutečnosti šlo o naléhavou schůzku s volanou orgánem jménem Pákistánu kvůli nedávné vlně pálení Koránu v Evropě. Usnesení bylo schváleno poměrem hlasů 28 ku 12. Teď si dáme zvědavce a Scotta Kde jeho vězí? V roce 1984 Vydala společnost Wendy's, to je americký řetězec rychlého občerstvení, reklamu, v níž vystupovala starší herečka Klára Pellerová. V reklamě si Pellerová objednala hamburger u nejmenovaného konkurenta, ale dostala velmi velkou housku s velmi malou hovězí plackou uvnitř. Pellerová se při prohlídce hamburgeru rozčilně podívá nahoru a zeptá se, kde je hovězí. Po dvoudenním samitu NATO, který se konal 11. a 12. července ve Vilniusu, se nelze ubránit pocitu, že duch Kláry Pelerové se přenesl i do ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského, když se zabýval výsledky této akce a porovnával je s očekáváními, s nimiž na samit vstupoval. Nevím, jak se ukrajinsky řekne, kde jeho vězí, ale něco podobného muselo ukrajinskému prezidentovi proběhnout hlavou, když zkoumal velký, nicotný hamburger, který mu na to dodalo. Cílem samitu ve Vilniusu bylo ukázat jednotu a odhodlání aliance čelit výzvám, které představuje Rusko a probíhající konflikt na Ukrajině. Před samitem se hodně diskutovalo o vyhlídkách ukrajinského členství v NATO – všechny strany byly srozuměny s tím, že dokud konflikt mezi Ukrajinou a Ruskem zůstává v aktivní fázi, je ukrajinské členství nemožné už jen proto, že podle článku 5 charty NATO by se na to okamžitě ocitlo ve válce s Ruskem, která by měla velkou šanci přejít v jadernou. Pracovní předpoklad pro Vilniuský summit byl, že NATO zmocní Ukrajinu k provedení masivní protiofenzívy, jejím cílem bude prolomit ruskou obranu a proniknout k Azovskému moři, čímž přeruší pozemní most mezi Krymem a Ruskem a donutí Rusko k jednání o ukončení konfliktu. V tomto okamžiku by NATO po zmrazení konfliktu za podmínek, které by bylo pro Rusko nevýhodné, pozvalo Ukrajinu ke členství, čímž by zahalilo ukrajinské zisky ochranou podle článku 5 a zároveň účinně kontrolovalo jakékoliv budoucí ruské útočné operace. V týdnech předcházejících samitu se Ukrajina zoufale snažila splnit svůj úkol a vrhla své nově vytvořené útočné brigády vycvičené a vybavené NATO na připravenou ruskou obranu v akcích, které ve srovnání s nechválně proslulým přepadením lehké brigády vypadaly jako stělesnění vojenského plánování a provedení. Ukrajinská protiofenzíva byla zničena nebo poškozena, aniž by dosáhla hlavních ruských obranných pozic a přinesla přibližně 20 tisíc ukrajinských obětí, přičemž většina výzbě dodané NATO, včetně tolik vychvalovaných tanků Leopard a bojových vozidel pěchoty Bradley, byla zničena. Místo toho, aby Zelenský svým partnerům v NATO představil rozhodující ukrajinské vítězství, konfrontoval své někdejší spojence s krutou realitou, že nejenže konflikt s Ruskem v dohledné době neskončí, ale také s rostoucím vědomím, že až skončí, bude to jako rozhodující ruské vítězství. V konfrontaci s touto skutečností se NATO snažilo zmírnit očekávání ohledně ukrajinského členství, Místo toho, aby Ukrajině poskytlo konkrétní plán cesty ke členství, na to prohlásilo, že pozvání Ukrajině zašle, až budou splněny podmínky, z nichž jednou je, že musí být ukončen konflikt s Ruskem. Jako cenu útěchy nabídlo na to zřízení Rady NATO Ukrajina k podpoře politického dialogu, angažovanosti, spolupráce a euroatlantických aspirací Ukrajiny na členství v NATO. A slíbilo, že bude pokračovat v naší podpoře tak dlouho, jak bude třeba. Podle Zelenského jsou tato slova prázdná tváří v tvář zhoršující se situaci na bojišti, které bylo do značné míry určeno předchozí podporou NATO. A krutá realita bojiště se rýsuje v okamžiku, kdy Zelenský odjíždí z Vilniusu s omálo větším ujištěním, že na to bude pokračovat v podpoře Ukrajiny v souladu s tím, co dělalo do posud. Jediné, co tato podpora způsobila, je odsouzení statisíců ukrajinských vojáků k smrti, zatímco ukrajinské partnery v NATO připravila o zbrojní arzenály i pokladny. Zelenský se musí rovněž zamyslet nad slovy amerického prezidenta Joea Bidena, který v rozhovoru pro CNN poznamenal, že Ukrajina není připravena na členství v NATO a dodal, že jakýkoliv takový dialog je předčasný, když se Ukrajina nachází uprostřed konfliktu. Biden rovněž prohlásil, že si nemyslí, že v NATO panuje jednota ohledně toho, zda nyní přivést Ukrajinu do rodiny NATO, a že tento proces by se mohl uskutečnit až poté, co bude uzavřena mírová dohoda s Ruskem. Dosažení míru, který by vytvořil příznivé podmínky pro vstup Ukrajiny do NATO, však znamenalo, že Ukrajina musí nejprve porazit ruskou armádu na bitevním poli. K tomu by Ukrajina potřebovala, aby na to radikálně změnilo formulaci, na jejím základě se vypočítává současná úroveň vojenské pomoci už jen proto, že současná formulace jednoduše řečeno nefunguje. Na to však není ochotno ani schopno tuto formulaci změnit. Jeho cílem nikdy nebyla obrana Ukrajiny, ale spíše porážka Ruska, za kterou je ochotno jít až do posledního Ukrajince. Zelenský přijel do Vilniusu jako zákazníci do restaurací rychlého občerstvení, plní očekávání, že si objednají a skonzumují lahodný hamburger, jen aby se ocitl v roli Kláry Pellerové, která rozčileně křičí: Kde je toho hovězí?. Není to role, kterou Zelenský chtěl nebo očekával, když vstupoval do Vilniuského samitu. Více než 500 dní byl obsazován do role novodobé inkarnace Winstona Churchilla hrdinské postavy stojící pevně proti silám zla. Zelenský se však pohybuje v divadle absurdity, kde vnímání převažuje nad realitou, dokud realita nezasáhne tvrdě a scénář se nezmění. Vyprávění se převrací a Ukrajina se z hlavní postavy stává součástí vedlejší herecké obsazení. Politik Zelenský musí být tímto obratem událostí zklamán – ale zelenský herec se prostě podívá na slova, která před něj položili jiní, vezme si příklad a nahlas čte. Kde je hovězí? Na odpovědi nezáleží. Žádné hovězí maso neexistuje, je to jen scénář. A Zelenský je jen herec, který hraje svoji roli v tragické opeře, již se stal rusko-ukrajinský konflikt. A bezmocně přihlíží, jak jsou jeho národ a lidé obětováni ve prospěch nefunkční aliance NATO, která proklamuje své poslání jako mír, ale jejímž jediným produktem je válka. Pojďme dál. Mám tu českou věc a v ní článek, v jehož titulku je otázka: Proč je místní šlechta Zavile proti Česká? Má aristokratický degenerát místo v normální společnosti nebo je to jen zbytečný parazit? Vybavte si jména příslušníků místní, záměrně neříkám české šlechty, a vzpomeňte si na jejich politické postoje. Schwarzenberg, Lobkovic, Černin. Není protičeská agenda či perverze, kterou by tihle lidé nepodporovali. To mě vede k otázce, proč je místní šlechta tak programově proti Česká. Jedním z důvodů byl i poválečný vývoj. Češi si historicky uvědomili, že šlechta je jen parazitující vrstva, která společnosti nic nepřináší. Naopak brzdí její rozvoj. Šlechta vždy kolaborovala proti národu a je jedno, zda u moci byli cizí císaři, němečtí nacisté nebo dnes globální finanční oligarchie. Proto Češi po roce 1945 komunistickou společensko-ekonomickou likvidaci šlechty jako parazitující třídy ve velkém podporovali. Nešlo o likvidaci ve fyzickém slova smyslu, ale o zabavení majetku a privilegií. Jenže ona se po roce 1989 vrátila a mnoho jejich příslušníků se chce Čechům za historické odmítnutí pomstít. Ano. Hlavní motivací současné protičeské šlechty je pomsta za minulost. Jenže jako všichni parazité si šlechta neuvědomuje, že likvidací hostitele zahyne i parazit. Dnes je opět na stole otázka, jakou společnost vlastně chceme. Být otroky nejrůznějších parazitů nebo českou sociálně spravedlivou společnost, která bude fungovat na národním principu. V takové, kde nebude pro věčné parazity místo. Ať se poctivou živí prací jako kdokoliv jiný. Jeho původ pro naši společnost žádnou skutečnou hodnotu nemá. Ale právo na normální zařazení do společnosti mít budou a pak už je vše jen na nich. A jsou tu krajské listy a štěpán cháp. Podivné ticho se zahnízdilo ve světě. Česká lékařská komora se za covidu zcela a bez výhrad ponořila do argumentačního váku a očkovací a lockdownové důkazní nouze. Obhajovala tezy o očkování jako otečce, nehnula brvou, když se i s pomocí soutěží o chytré telefony a tenistky nabádalo k očkování v obchodních domech nebo na nádražích, Odmítala protiargumenty, varování, odmítala diskuzi. Doktor Jan Hnízdil za covidu přední opoziční hlas nyní s Českou lékařskou komorou účtuje. A je ticho, protože covidová kocovina je nepříjemná. S politováním konstatují, že Česká lékařská komora během covidismu porušovala základní principy lékařské profese a mravnosti, potlačovala kritické názory, oponenty dehonestovala, zneužívala povinného členství k prosazování vlastních názorů a mocenských cílů, šířením iracionálního strachu se podílala na rozvratu zdravotnictví i celé společnosti. Za toto profesionální a etické selhání odmítá nést odpovědnost, napsal Jan Hnízdil, který komoru vyzval ke zhodnocení jednostranné politiky za covidu a její sebekritice. Nedočkal se ani odpovědi. Na to konto Jan Hnízdil oznámil, že k roku 2024 s Českou lékařskou komorou končí, přestane platit členské příspěvky, čímž dosáhne toho, že bude vyloučen z řad komorou uznávaných lékařů a přechází na pozici s označením léčitel protože, předpokládám, s ní mlčenlivými ideology nechce nic mít. Jaké bylo marné doufání, že po konci covidové absurdity začne společnost hodnotit svou dočasnou ztrátu příčetnosti, dojde jak k revizi, tak k vyvozování odpovědnosti. Že v hlavním vysílacím čase v české televizi zazní pochyby, jestli bylo z medicínského hlediska úplně košer, že se lidé i s vidinou možné výhry tenisek Šli očkovat do supermarketu nebo na vlakové nádraží s tím, že nikoho valně nezajímal jejich zdravotní stav a jestli je plně experimentální vakcína vhodná. Nikdo se příliš neptal na to, jestli byla drakonická covidová opatření v pořádku. Kam šly peníze z veřejného rozpočtu? Vždyť nejvyšší kontrolní úřad skonstatoval, že na covid šel jen zlomek peněz. Nikdo nijak nevěří otázku podivné SMS smlouvy mezi hlavou Pfizeru a hlavou Evropské komise, která je stále ještě utajená. A radši se nikoho neptejte, to byste se pak moc dozvěděli. A to není ve veřejném zájmu. Těch otázek mělo padat velké množství. Mělo padat i velké množství hlav. Nepadalo nic. A hlavně mělo se pátrat, kde se staly chyby, abychom se jich napříště, a ono to na příště bude, to se vsaďte, vyvarovali. Nic se neřešilo, nic se neřeší, takže příště budeme opakovat stejné chyby stále a pořád ve stručnosti novodobá historie naší zemičky. Jaký je současný stav? Jen ti, kteří si stojí za tím, že otázky by měly padat a odpovědi by měly být pod rentgenem, jsou dál vláčeni pod nálepkami dezolátů. Covidová absurdita pokračuje vesele dál, ale upřímně i mě by zajímaly odpovědi, jelikož předstíráme, že žijeme v otevřené, transparentní a svobodné společnosti, vášnivá diskuze by měla být samozřejmostí. Místo ní tu máme ticho. Humorná je v tom role Andreje Babiše, který se teď staví do pozice konzervativní opozice Ač jeho rukou a rozhodnutím jsme si prošli nejabsurdnějším obdobím naší 30 leté historie na svobodě, v uvozovkách na svobodě. Ty uvozovky jsou zcela na místě, protože je očividná snaha covidu jako tématu se vyhýbat. Svobodná diskuze je potlačená záměrným nezájmem, protože na některé otázky jsou odpovědi příliš nebezpečné. Však se v tom točila celá ta naše elita Zleva, doprava, zhora, dolů, všichni přiložili ruku k dílu. Je dobře, že jsou tu lidé, kteří z principu odmítají participovat na systému, který se ve své hrubosti dostal až k popírání vlastních hodnot. A takový systém si nezaslouží úctu ani zaplacení členských příspěvků. Pan doktor Hnízdil dal pohlavek léčitelům z České lékařské komory – Slovo léčitel v tomto případě je použito v jeho pejorativním smyslu. Před námi je dnešní poslední příspěvek. Jejím komentář Jindřicha Kulhavého. Tak, co to klíma? Dle evropských médií byly poslední dny tropicky horké. V České republice byla teplejší sobota. Ovšem, ať jsme sledovali teploměry sebe více, ke čtyřicíce se fakt nedostali a i údajných 36 stupňů není na červenec u nás nic tak neobvyklého. Loňské léto lze považovat za chladnější a první letošní půlrok u nás také. Neděle měla být dle médií původně tak vařící, že jsme neměli vycházet. No a kdo se šel koupat, možná nakonec i trochu vymrznul. Jinde v Evropě údajně topí pod kotlem ještě více. Navrátivší se z Chorvatska či Itálie však o žádném obrovském horku nehovoří a ani moře se nijak nevaří. Fata Morganu vzniklou nad horkem rozpáleným povrchem nikdo nezahlédl. Dle zpráv ze Španělska a Portugalska od lidí, kteří tam jsou, ani tam není nijak extrémní teplo, vymykající se tamním každoročním standardům. Podobně francouzské azurové pobřeží, tam hoří díky bouřícím se Afričanům spíše obchody. A to nehovoříme o loňsku, kdy bylo středozemní moře místy mnohem chladnější, než bylo v letních měsících obvyklé. I přesto na média a s nimi spolčení meteorologové ukazují horkem rudé mapy a bezostyšně tvrdí, že nám klima na planetě připravuje peklo. Pravdou je, že to vzniká kdesi v Bruselu a informace vypouštěné mezi lidi jsou manipulací. Můžete oponovat množstvím požárů. Muster si žháři mohou vzít například v Kalifornii, kde každoročně napáchají klimatohysterici při prosazování teorie o oteplování planety zakládáním ohňů obrovské škody. Byly natočeny drony roznášející oheň na velké plochy. Les sám hořet nezačne, zapálit ho musí člověk, technická závada či nebezpečné odpadky. Vznik požáru s lidským přičiněním může být úmyslný či nedopatřením. Argumentuje-li někdo tím, že dříve lesy tak často nehořely, i tady je vysvětlení. Nezvládnutí kůrovce udělalo z mnoha míst suchá a náchylná k šíření požáru. Pole se kropí před dozrání herbicidem a obilí je suché natrout, přičemž to trvá déle než dříve. No a o každém ohni se nepsalo s takovou vehemencí jako nyní. Nakonec jsou tutiž háři a aktivisté. Ti tu nebývali. Přilepují se k silnicím, blokují elektrárny, zapalují ohně. To není poslední generace, to jsou naivní a pomatení šmejdi. Nic víc. Celá ta komedie, přepisování statistik, strašení a rudé teplotní mapy jsou jen věšení bulíků a snahou obhájit Green Deal v té nejhrubší podobě. Postřeh z cest po Evropě říká, že počet aut na silnicích neklesá. Pokud by se všechna měla vyměnit za elektromobily, v což věří jen idiot, energetická síť by byla na konci svých kapacit dříve, než by jich vyjela pětina. Nesmyslnost celého Green Dealu je dávno zjevná a jen skorumpovaným a zblblým politikům a obchodníkům s odpustkami, tedy povolenkami, by jeho zrušením utekly slíbené odměny. Už dávno víme, že nejde o ekologii, ale o snahu změnit naše životy k horšímu. Bláboli o CO2, uhlíkové stopě či přebytku dusíku díky chovům hospodářských zvířat jsou lží, nepodloženou poznatky reálně uvažujících odborníků. Douška nakonec. Při dotazování na horka v Chorvatsku a Itálii jsme se dostali i na vysoké ceny právě v Chorvatsku. Nic takového se neděje. Zvýšení je spíše kosmetickým zaokrouhlením po přijetí eura. Je léto, sezóna, tak nečekejme, že turisté nebudou zdrojem příjmů místních Ovšem to, co tvrdí naše média, je holý nesmysl. Spíše se zdá, že podnět byl dán ministrem zahraničí Lipavským, kterého chorvatská diplomacie doslova nemá ráda za vněšování se do vnitřních záležitostí Chorvatska týkající se výpomoci Ukrajině. Chorvaté moc aktivní v tomto směru na rozdíl od naší zmatené ukrajinské vlády nejsou, což Lipavského dráždí – a zcela nediplomaticky se k tomu má potřebu drze vyjadřovat. O tom, že je to Pytomec, už má jasno více lidí než jen naši dezoláti. Takže pokud hledáte původ celží o cenách Chorvatsku, možná jsme ho našli. Jsme na konci dnešní hodiny zvané, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Ale než skončím, tak si dovolím vzpomenout na jednu anglickou herečku, režisérku, skladatelku a zpěvačku žijící ve Francii. Jak jsem se dozvěděl, tak zemřela Jane Birkinova. Bylo jí 670 let a byla považována za sex symbol 70. let a femme fatale. Snad nejvíc, kromě jiného, jí proslavila píseň Je tém, která byla původně napsána pro Bridget Bardotovou, což málo kdo ví. Když si ty dvě verze poslechnete, tak zjistíte, že Bridget Bardot je velmi slabý odvar toho, co předvedla Jane. Tak já si dovolím tuhle legendární písničku nakonec pustit. Teď už se od mikrofonu studia Kalich svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a Cenzor se těší Ivan Votava nasledanou